Zdar, máme tady další den. Abyste měli tušení, na čem teďka dumám, tak tohle vlastně je ten profil. A já ho potřebuju takhle dopasovat dovnitř a plně teďka nevím, jak to udělat. Jo? Potřebuju, aby tahle strana končila tady a pak jsem chtěl tu část toho prostředního dřeva vydlabat a zasunout tam. Ale teď to spočítat, vymyslet, vyřezat, no, mám co dělat. A víte, jak je můj hlavní problém? Že mám na všechno jenom jeden pokus, protože víc materiálu nemám, mám to takhle nachystaný na čisto a takže nesmím dělat chybu, jinak jsem v prčicích. No, takže asi po hodině se mi to podařilo konečně rozkreslit. Vychází mi to trochu blbě, ale protože to chci dělit na třetiny, tak mě nic jiného nezbývá, než tadyhle, že to vlastně bude část tady, bude to trošku větší pakárna na vydlabání. Co pak o to? Tadyhle, tady to bude v pohodě, tady to vyříznu, tady to taky vyříznu nějakým způsobem a přijde to potom takhle ze spoda. Tohle půjde pryč, tady bude čep, tady bude dlap. Doufám, že to říkám správně, případně mi opravte. Jo, ale tady to bude trochu náročnější, protože tady potřebuju samozřejmě taky to vydlabat. Tak tady tu díru s tím, aby tohle zůstalo. Jo, s tím si budu muset vyhrát. Tady to je vidět lepší. Jo, že ta díra vlastně bude takhle. Akorát já nemám čím bych se tam dostal. Takhle moc na výšku asi pila neprořízne, ale každopádně to zkusím, co to půjde nejvíc. A zbytek vydlábnu normálně dlátem a uvidíme, jak to půjde. Tak se na to jdem vrhnout. Dneska bych to měl rád spasovaný, abych mohl potom pokračovat ještě s tím. Ale uvidím. Je to strašně časově náročný. Tak, začneme asi tím nejjednodušším. A to, že bych si mohl vyřezat tadyhle ty čepy. Takže začnu tím, že potouč si nastavím na potřebnou vejšku. Mělo by to být na obě dvě strany stejné ta vejška, no. Takže to uděláme takhle. A jde to. Tak to byla ta lehčí část. Teď tu druhou. Teďka si to chci tady naříznout, co nejvíc to půjde, pojď na 2 místech a pak to dodlabu ručně. Takže nastavím si zase kotouč, co to půjde. Tak mám z toho docela respekt, takže hlavně opatrně. Jdem na to. Teď jsem to trošku zapotil teda. A dopadlo to. Teď to budu muset ručně dodlabat. Pak jsem si položil brýle. Ty vole, kde mám brýle? Ty vole. To bylo vofous. Teď si to musím stáhnout. Tak jdem na to.
Bingo. Nebudu říkat, že je to dokonalý. To ne, jako má to rezervy. Ale myslím si, že je kurňa dobrý. Úplně stejným způsobem, jako jsem dělal tohleto. Udělám i tu druhou stranu, pak si to dám bokem a vrhneme se na tohleto a na ty ostatní věci. Ještě to musím trochu doladit. Tady je ještě dírka. Ale jelikož už je 10 hodin a já toho mám plný kecky, tak jsem spokojený. Akorát to tady hlavně ještě asi si to tady sešroubuju, ať to drží tady a postavím si je tady. Dobré. Já jsem teda naprosto spokojený vzhledem k tomu, na jakých mašinách to tady vyrábím. Tohle samozřejmě bude potřeba vybrousit. Tady potom zadlbat zámek. No, tohle z toho potom uděláme rám dveří a to všechno příště v dalších videích. Dneska už to nestihneme. Takže nezapomeňte mě sledovat a příště. Čau!